Ještě než video začne, bych tě chtěl poprosit, jestli by si nezvážil odběr tohoto kanálu, protože je tady spousta z vás, která ještě nemá odběr a moje videa sledujou. Je to zdarma, nic to nestojí a mýmu kanálu to mega pomůže. Děkuju. Zůř, ať mi ještě bylinkový čipsy za sedmičku. Za sedmičku, tak počkejte, já to tu mám, vole, to. Já mám sedm bylinkových čipsů. No, pojďte se mnou, pojďte se mnou. Sedm, jo? No, sedm. Tak 7000. Tady to máte. Díky, neviděli jsme se nikdy. Jsem rád, že chutná. Díky, díky. Dej mi losíka, 90. A zkus štěstí. Byl bys první, kdo by prohrál dneska. Ty vole, já jsem pak vyhrál. No vidíš, to říkal. Co ty, chceš taky zkusit štěstí? Za litříka. Chceš si zkusit teda štěstí? No, dobré. Zítra zkusím. Pojď teďka zkusit, vole, dokud mám, vole, poslední dva mám, pak už nebudou nikdy. Já tě hodím pičo, teda. Hehe, boy. Mám pro vás mega dobrý deal. Povídejte. No, já mám pro tebe ještě lepší, a tím je dneska výherní los, limitovaná edice, 3 losy poslední vám. Já tam mám 70. Obrázek, takový stripterky z kasína. Nechci. Já mám třeba 90% losy za litr výherní. 90% úspěšnost. Ty vole, já nevím, no. Jeď, já nevím, tak jeď tady před PDM-ko. Neslyšel jsi nějaký rány? Nevím, ale jestli tam ledničku rozpadla. Lednička tam vypadla? Ty vole, tady je rozjebnej. On se vyhulil, že jo? Ty vole, to není zavřito, vole. Je zavřeno, vole, teď to zavři, vole, to nemůžu to vole. Jdu, počkej. A co s ním teďkon, ty blbče? On si dal toho jointa, ty vole. Hej, brácho, jsi v pohodě. Bum. Stavej! No já tak. Já zavolej mu místní, když tak. Tak mi odevři, ale. Vydrž na to, vytáhni ho tam. Nazdar, prosím tě, teď máme problémy tady, ty vole. Jaký? Jaký, ty vole? Tohle ti jako přijde v pohodě. A co jste mu dělali? No já nevím, on se asi přehulil, nebo já nevím. Ale tohle je průšvih. Nahoď ho! Jak mám nakopnout? Já nevím, on má medbag asi. Já jsem zkoušel ho proplesknout, to nefunguje. Čiže, tak zkusíme, na. Chytě. MSK, tady. Prosím, prosím. Tady pán. Tak to bude, To vůbec je vypadá nějaký vyplej, bez vědomí. No to nevíme. My jsme vyjížděli. Lekce zhulené, jak to tam napsal. Doktore, vy máte propichlou gumu na... Jo, protože tady jsme byli pod mostem a nějaký... nám to tam propíchl mi. Jak to někdo může udělat zdravotníkům, ty bláho? Nevím. Pane doktore, vy nemáte hlad, nebo žízeň, nebo to? Nějaký stresy? Stresy máme. A jak... na to asi nic nemáte, co? Máme, jestli chcete ze stresu, to pojďte se mnou. Jakože velký stres, jako chcete třeba, chtěl byste nějakou vidět jako jednorožce nebo tak, dinosaury? To ne, mě by asi stačilo, kdybyste měl trošku apaurinu nebo ketaminu. To v tom je taky. Máme jako, si to chcete jako inhalovat, můžete klidně. Tohle je dobrý. Já si zavedu kanilaci a... Kanilaci, ale tak to bych měl taky něco asi, jestli už jakože přírodní chcete. Zrost... Nechcete? Ne, já si možná nevím. Je, dobře. Jasně, to se domluvíme, ale... Do bramborky už jenom. No, já jsem tam pána, co jsem musel přesně, že jo. Jakoby... Zadě, no. Omylem jsem tam vlezl, oni z toho si nevšimli, ale to je v pohodě. Vy jste kolega toho, jak byl úplně tamhle na druhý konci ulice? Fialové oblečení. Už říkal, že hledá chábra, že tamhle jsou. Jo, tady je se mnou. Čau, Jeremy. Tak, máte bouli velkou na čele, takže já bych to asi si klidně převezl do nemocnice, ty byste chtěl. Vy mi dáte nálepku na to, na sloníky. Jo. Dobře, tak počkáme nálepku. Až do kape půjde a půjdete, jo? Je spora. Tak já vám to chálo, šefe. Já vám vystavím fakturu. Yes. Spora. To dejte tady na tyto. Tady na tohoto. Já jsem do toho nevlez do té dodávky, jak na mě? Já nevím, kdo mě tam zavřel, bude. Já jsem nikoho nezavíral. No taky ne. To jsem si tam odstupil, ty kokos. Jo, ještě člověk by to svedl na nás.
roulet, no. Tady teďkom přicházíme volové, vokšefty a... Ty vole. Co to tady vůbec za kebab, nebo co to je? Kebab ještě na něm se pracuje teprve, ale momentálně jako chipsy a p***ky prodáváme. Jasno. Super, tak pak se někdy se dostane. To takzvaně se trčím do kapsy. Aha. Už to vůbec nechci vidět. Jo. To je hrozné svinstvo. Tak dejte si na sebe pozor, teď si jdu a pijte vodu čistou, jo? Pijte vodu? Ale za kiličko ti prodám vodu, jestli chceš. Tak. Za kiličko. No. Pojď trošku tam za roh. Já? No, najednou jsem se teď probudil. Semínka. No, semínka, ale potřebuju, jak se to jako dělá. Počkej, pojď zase další rok, tady je pán. Že jak to? Nic, dobrý. Jenom dáme chviličku nám dej, no, povídej. Máme nějakou laboratoř na to, kde to no, bude to je vidělat. Ono, to právě nemám, ty bláho. No, to se ještě zbylánu. Potřeboval bych, když už tyjo takhle, tak buď mít tu laborku, to ještě pořešíme, když tak s bráchou. A nebo už jako hotovej produkt, jako aby, víš, už hotový jako ten prášek, to, no. To nám jakoby nikdo nemůže už teďkom prodat, nám jakoby. Ty bláho. My to nemůžeme ani vyrábat. Ano, VIP 2, dobře. Hele, budu mít kontakt, proberu to dneska s bráchou, koupíme popřípadně nějakou tu laborku nebo něco. Aha. A když tak se ozvu, jo. Okay. Ale víš a co, pro nás by to bylo teď takový, my sice bychom měli jako rostliny, ale pak už nic s nima neuděláme, že jo. Dobře. Jedna, tak dorozprávajte ty rostliny, pak můžeme se bavit o tom kokainu. No jasně, jasně, my teďko ještě ty trávy máme jakože hodně, no. Ale jede to docela, jede to, ty vole. Pěkný na fotografa, co nám nafotil. Ká? Ty vole, hezký, hezký. To je dobrý, to je dobrý. Hele, nic brácha, asi už bych to dneska rozpustil, možná jel bych domů. Jel nějaké fotky, s vámi s tím okay. No tak, tak jo, tak jasný, pojď nás vyfotit tady, jak stojíme vevnitř. Tu krev tam nefoť, ale. Otevři brácha, prosím tě. No to překáží, co? To je to dobrý, jenom ten blbec nemůže tam jezdit s tím. To je dobrá, tady dobrá, tady dobrá. Strašný průser, 50% jeden, jo? Jeden. Jeden. Počkej, já mám 5, hele, 5 litrů mám. Tak dej, dáme dej to po jednom, ať mám větší štěstí, šefe. Dej 5. More, papajáku, fakt. Dej 5 kurou, no, fakt. Ty seš kakavus, ty seš strašný kakavus. Jenom tu 5 kurou, dám ty dobrýku, more. Ty vole, ale dobrý biznis, viď? Dobrý. Ale nevím vůbec, co šlo tomu týpkovi tam, vole, na těch MSkách. No jezdu si lehnout asi, brůda. Taky půjdu, taky. Kde je ta ložnice? Dobrý, ale tak se měj. Jasný, čusa. Tak čus.